Nádech? Výdech. Hluboko dýchat. Raz, dva, tři. Pomozte nám vybudovat a rozjet klub Výdech. Prostor pro všechny generace, prostor pro vás. Vršovický evangelický sbor tady nabídne prostor na mluvení o křesťanských a společenských tématech. Jablíčkov tu od září chystá oblíbené dopolední programy pro rodiče s dětmi, také jogu pro děti, kurzy pozitivního rodičovství a angličtinu a jogu pro dospělé. Koupí tohodle prkna nám pomůžete otevřít klub Výdech. Přidejte se k nám a staňte se součástí klubu Výdech. Děkujeme.